Ten román se zabývá likvidací říšského, zastupující říšského protektora Heidricha, ale není pouze jenom o zabíjení a o vraždění a o umírání, je hlavně o hrdinství a o hrdinství nejen těch vojáků, kteří ho zlikvidovali a pak sami padli, ale zejména o hrdinství obyčejných lidí, kteří jim pomáhali. Za války se i to, že jim poskytli nocleh nebo něco k jídlu, tak mohlo znamenat pro ně smrt i pro celou rodinu. A spousta z nich rodiny měla a drtivá většina opravdu tu válku nepřežila. My si musíme uvědomit jednu důležitou věc, já si ji snažím uvědomit, a to je, že Heidrich nebyl pouze zastupujícím říšským protektorem, který zabil stovky a tisíce lidí v protektorátu Čechy a Morava. On byl architekt konečného řešení židovské otázky. To znamená, v té době, když už českoslovenští parašutisté jsou na území protektorátu, tak on odjíždí do Vanze a plánuje strojovou likvidaci milionů lidí. A my si vlastně, my to můžeme předpokládat, můžeme to odhadovat, můžeme si to představovat, ale nedokážeme si asi úplně představit, kam by šel ten jeho strojový plán na likvidaci ras, na likvidaci celých národů. Fascinující je, že zatímco Čechoslováci nebo Češi řeší zejména tu likvidaci, ten nesprávně to nesprávně používané slovo atentát, tak na západě třeba ve Francii se řeší hlavně likvidace Heidricha jako likvidace autora konečného řešení židovské otázky. A tady se nebavíme samozřejmě jen o Židech, my se tady bavíme o milionech Slovanů, Romů a dalších skupin obyvatelstva, které nacistické Německo považovalo za podřadné. Tohle je jako opravdu velký obraz, navíc je to ještě sfilmované a je to celosvětově známá záležitost, ale není to nic ojedinělé. Je to ojedinělé v našem prostoru, je to ojedinělé, za druhé světové války je to nejvyšší nacistický pohlavár zlikvidovaný, řekněme, domácím odbojem nebo domácím zahraničním odbojem, ale v historii to není nic zvláštního a myslím si, že diktátoři by si vždycky měli dávat na sebe pozor. Já jim nepřeju, aby si na sebe dávali pozor. Málo který zemřel v klidu v posteli v 95 letech. Kdo s čím zachází, tím také schází. A můžeme se podívat do historie, můžeme se podívat do nedávné historie. Kdo rozpoutává válku, tak ta válka si ho vždycky najde. A bohužel dneska je to jako nepěkné říkat. Ne, ono je to správné říkat, ale neříká se mi to dobře, protože je den, kdy Rusko zaútočilo na Ukrajinu. Válka není nikdy dobrá, útočná v žádném případě a ty následky si nesou nejen ti lidé, na které dopadnou rakety, ale myslím si, že větší následky jsou ti lidé, kteří ty rakety odpálili.